přichází ta chvíle, na kterou se všichni těšíte. Red Bull Race demo za pár minutek na pardubické obloze. Pylony, které se právě teď stavějí, si můžete vyzkoušet v soutěži ve dvojicích na rychlost. Kdo rychleji postaví ten pylon, dostává se do semifinále. Klidně pojďte sem k nám blíž, přistupte blíž k hrazení, protože uvidíte to, co jste možná ještě nikdy neviděli. Poprvé v České republice se představí závod Red Bull Air Race, takže nastražte uši, kolena, ramena, duši, za malou chvíli jdeme na to. Takže za malou chvíli uvidíme v akci. Martin Čonka je dokonce úřadující mistr světa Red Bull Air Race z roku 2018 a pokusí se i v letošním roce obhájit svůj titul. All right.
Thank you.
a koukali a večer vypadl se v tom posledním závodě, utekl to okolí a samozřejmě a teď už je v cíli, dámy a pánové, Petr
Krakov, Roskar, November, potvrďte, pane.